Dámy a pánové, naše pozvání do studia přijal Marek Pivovar, dramaturg Národního divadla Moravskoslezského. Dobrý den, Marku. Dobrý den. Tak, samozřejmě zveme vás na konkrétní představení a je to Faustus Christophera Marlowa a moje první otázka míří, proč jste sáhli po tomto jaksi méně známém Faustovi, protože s Faustem je spojený Goethe samozřejmě. Vy jste vybrali anglického divočáka, jestli to tak mohu říct, Shakespeareova současníka Christophera Marlowa. No, těch verzí Fausta je celá řada, psali ještě další dramatici. My jsme vybrali úmyslně Marlowa, protože on je nejblíž tomu skutečnému Faustovi, tomu před obrazu, protože skutečný Faust opravdu žil, byla to reálná postava v Německu a vlastně jeden z prvních překladů takzvaného Faustbuchu, knihy lidového čtení o Faustovi, byl do angličtiny. Mm-hmm. A ten se dostal do rukou Christophera Marlowa, který tedy stvořil tu svou verzi. A život Fausta a život Christophera Marlowa má spoustu paralel. Opravdu Christopher Marlowe, tak jak jste ho označila za divočáka, to byl velice, velice jednak tedy vznětlivý člověk, ale taky to byl člověk, který měl velice radikální názory na stát, na víru, na církev. Takže vlastně jsou tam i přímo analogie, ten Faust měl údajně o sobě tvrdit, že je tak schopný, že by byl schopen napsat úplně znovu nový zákon, kdyby ho lidstvo zapomnělo, nebo všechny filozofy Platona, Aristotela, a bylo by to ještě lepší než ty originály. Žádný skromný chlapec teda. Ano, a něco podobného modifikovaně o sobě tvrdil i Christopher Marlowe. Taky říkal, že vlastně má mnohem víc důvodů pro neexistenci Boha, by dokázal vyjmenovat, než pro jeho existenci. Takže ty jejich paralely jsou docela velké a my jsme udělali takovou věc, že jsme toho Fausta Marlowa orámovali scénami z jeho života. Takže tam nebude jenom ten příběh Faustův, ale bude tam i příběh jeho autora. Mm-hmm. Pojďme teď ke hře samotné. On ten motiv člověka, který zaprodá duši ďáblu, aby získal vlastně vědění a neomezenou moc, jestli se to dá říct, to je vlastně aktuální, to se prolíná našimi osudy, i když to zaprodání duše není tak dramatické. Jak to vypadá v té vaší inscenaci? Hrajeme to tak napůl z takového cirkusového prostředí, protože vlastně i tak, jak nám napsal krásnou stať do programu překladatel Martin Hilský, který to pro nás přeložil vlastně speciálně pro naši inscenaci. A pan Hilský nám tam píše v článku do programu, že Marlowův pohled na svět byl, že svět viděl jako cirkus a kabaret. Takový je i ten Faust. Ten Faust není zdaleka jen tragický příběh, je tam hodně humoru, což vlastně i je ozvuk té knížky lidového čtení. Tam jsou různé taškařice popsané, které ten Faust prováděl, jakože že si nechal uplovat nohu a pak si zase přičaroval a třeba prodal prasata sedlákovi, řekl mu, že nesmí nikdy do vody a ten sedlák je vehnal do vody a oni se proměnili v slámu. To jsou takové věci, které tam zůstaly z toho lidového čtení. Je tam i hodně komických momentů, nicméně od toho Goethova Fausta se to liší v tom, že tady opravdu tedy skončí v pekle. Mm-hmm. No tak nedopadl dobře ani samotný autor Christopher Marlowe. On byl tuším někde zevřel vervačce hospodské? On zevřel vervačce. Dodnes se neví, jestli to byla nájemná vražda, anebo jestli to byla opravdu rvačka náhodná. On s několika lidmi, někteří z nich byli docela pochybné pověsti, ale Christopher Marlowe byl tajný agent. Někteří z těch lidí, s nimiž toho dne popíjel, byli taky tajní agenti. A už od rána, od 10 hodin seděli v hospodě, v podvečer došlo na placení a údajně se pohádali kvůli účtu a podle výpovědí těch svědků to bylo tak, že Christopher Marlowe svým nožem ohrožoval jednoho z nich, ten byl v tísni, ten nůž mu vyrval, bodl ho do oka a na místě ho zabil. A takže fascinující autor, fascinující příběh. Já myslím, že můžeme dodat už jenom přátelé, přijďte se na to podívat do Národního divadla Moravskoslezského. Pan Marek Pivovar, děkuji za rozhovor. Já též děkuji.